Ty. Celý video. Jako vidíte nás z tačí perspektivy, ano, ano. Pojďte to vám doprava tedy. Jeden člověk neumí jezdit auto. No, máš trochu, ať se vidí. Aj, zase policie tamhle vzadu, ano, vidíme. Když si nás vítaj. Ano, no, ukaž prostě zmrzlý, to je co červený jak Pomeranč. pomeranč oranžový. Tak jak reptily. Záhadička, nad tím se každý zamyslí právě. Ty máme nějaký marketing. Tam jsem ten zvuk? Jo, je tam zaplay, ale jako on to asi nebude moc slyšet úplně. Bude šumět na spíču. Ale jako. Když jsem natáčel včera, když jsem dělal ponor do umyvadla, tak on to nebylo slyšet, jsem zjistil proto, protože jsem na to měl tam vodotěsný obal a přesto mi úplně neprochází zvuk. Ponor do umyvadla, jo. Ponor do ano, Jägermeister tady někdo zanechal. A teď se dostaneme k místečku, kde jsme byli svědkové dopravní nehody. Ano. Ano, už se blížíme. Nějaký takový lidi blázni. Tady byla nehoda, jednou nějaký kreten BMW, jako. Tady lidi blázni. Tady pošla taková firma, která by ho sundala na jeden nápad. Já doufám, že to na nikdo nejde. Ano, ale jsme tady opět. Kubistej! Ano, no tak to musíme dokumentovat. Tady má i včas svůj obchůdek, jako nějaký ten čas, založení rok 2004. Geníček design. A on se tím právě moc nevytahuje, no já když okolo to vždycky jak jsem si vyfotit. No, takže... Tamhle v podobě za mého dět. To jo, v podobě za tvýho dědy, pěkný. Tak pojď, hodíme tam to selfie, jako. Právě... Právě si tady to brutálně usne. Ale jsme to neuslyšeli. No to dokonce tam ty finská na tu stranu. No to byla rána, co za chvíli kolena. Tak to hrají uslyšeli. Ale že jsme potavili kolena. Úplně se tam stavíme. Zatřásli okna. A ne, no. Ježišmarja.